Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Phil, posíte vás u dalšího videa z Harry Herzmanu 4 z modu a pres moje ledeluge za Švédsko-Dánsko. No a v minulé epizodě jsme zničili Francii a získali jsme v podstatě to, co jsme chtěli, až teda tady na tuhle Normandii. Tady vlastně se to dělí na Normandii, jo, tady stát Normandie a něco druhého. To je stát Normandie a potom tady něco druhého. To nebudu řešit. No a už nám teda chybí jenom Británie, která je poměrně hodně silná, když se na to podívám, mají teda hodně kolonií, jako fakt hodně kolonií. V Evropě to tak s nima dobrý není, ale fakt jako mají hodně kolonií, takže tak. No a pokusíme se teda připravovat jenom na válku v téhle epizodě, uvidíme jak to půjde. Já teda rovnou začnu, dáme tady další výzkumné sloty tady máme. Tak dáme tohle sto. No a ještě vlastně válčíme s Amerikou. Já tady budu mít trošku problém s FPS-kama. Protože nevím proč, ale zase tady nějaký bug, ale až Amerika kapituluje, tak se to zase spraví, protože nevím čím to je, že sem tam mi ty FPSka přeskakujou. Takže fakt nevím proč. Jo, a teď to začne. Teď se to začne tak jako lehce dosekávat. Jo, bude to prostě taky pomalejší. Ale ono se to za chvilku spraví hned, jak kapituluje Amerika. Ze které mimochodem budeme mít docela dost bodů. Já se to snažil vyřešit, tak jsem se díval co a jak. A nakonec to vyřeší samo, takže dobrý, takže nic nemusím podnikat. Itálie vstupuje do Commonwealthu. To pro nás není dobrá situace tohle. No a když jsme u toho, já bych teda mohl připravit obranu nějakou. Takže tady máme pěchotu. Vyšleme ji sem. Tady máme tanky nějaký, no počkej, já to udělám trošku jinak. Musím se postarat o obranu u států, které jsou jako reálně nebezpečný. Takže tady takhle. A teď zbytek takhle. Tak, zase to spustím. Máme tady prý revoluce. Tak to je hrozné, to nevím, co budu dělat normálně. Tak jim tam dáme nějaký pořádný velení. To je docela dobrý. Ale dělat to nebudu, radši, známe to. Nechci tam zbytečně moc velký ten terorismus. Teď černo poroste nahoru, takže já to tam všechno nahážu. Počkat, tady já ani nemusím, jako se tak na to dívám. Tady dám normálně civilní. Tady musím, bohužel. Tady jako ten terorismus vzrostl pořádně. Co tady? Tady se taky snaží o dělání bordela. A jinak asi dobrý. Jinak už je nechám bejt. Tak. Uvidíme teda, jak to teď nadále bude probíhat. Mně se to fakt jako takhle zbude, sem tam takový záseky tady budou. Ale to už dlouho trvat nebude, takže v pohodě. Tady to on se za chvilku kapituluje a potom už to bude fajn. No, já bych ještě udělal to, že bych vzal všechny letadla, i když tady tohle to bude docela špatně dělat, když mám teď ty záseky. To stopnu na chvilku. Všechno to vemu a pošlu to sem. Tady by to mohlo být ideální, jako. A uvidíme teda, jak to půjde. Jak jsme na tom s letadlama, když jsme tak u toho? Tady nám chybí trošku obrněných automobilů. Stíhači nám trošku chybí, ale ty ani nemůžu dodělávat. O! Zásoby od našich spojenců, od našich loutek, paráda. Tak ti mi teda něco dovezou, něco asi málo, ale aspoň něco. Aspoň doplním ty ztráty, což přesně potřebuju. Paráda. A taky bych potřeboval, já se na to můžu podívat takhle. Jak jsme na tom na divize, naše loutky? 12 Německo, 3 Česko, 65 Polsko. OK, 18 Albánie. Švédská Indie, 29, nekecej. 7 Saudská Arábie, 10. Jasně, 33 Indočína. A já si myslím, že jsme to mohli zvládat docela. Nejsme 8, jo to je Rusko, aha. A jo, to je toto, dobrý, tak nic. Tak, ale jako máme docela dobrou armádu. Chtělo by to, to Polsko má obří armádu, absolutně. To Německo tom jako trošku pokulhává, čekal jsem, že to bude lepší. Ale co nadělám?
Další státy vstupují do války. Počkej, jako ono vstoupilo do války tohle a proti nám? Nebo ne proti nám? Ne, to není proti nám, dobrý. Ale můžou i proti nám vstoupit, což se mi moc nelíbí. A jinak, o, na, počkej, co? A jo, vlastně, Taliáni nám vyhlašujou válku. To bude docela složitý na obranu tohle. Tady se to měli ubránit, protože tady máme spojence, tady máme x spojenců prostě. Takže tam by neměl vznikat žádný moc velký problém. Mám trošku strach z vylodění tady do tohohle z toho místa, protože nemám divize vůbec, což je problém zásadní. Ale to teď asi nějak nevyřeším. Jak se to vyvíjí tady? Za jak dlouho kapitulujou, ať už se mi to neseká. Potřebujeme, aby dobili New York, což bude asi ještě chvilku trvat. Ale už dostávají přes držku. Já mám to sledovat chvilku tady, jak se to vyvíjí. Je podporuje ve velkém Čína, OK. No, oni už je zničijou, si myslím, za chvilku. Stačí, když dobijou ten New York, tak je hotovo. Což asi ještě nějakou tu dobu potrvá. A už zaútočili na New York. Takže teď ještě kdyby vyhráli, tak by to bylo úplně parádní. Protože mě už taky štve, jak jsem furt ve válce, jako. Jo, když jsme u toho... A, dobrý, už kapitulovali. Paráda, zrovna jsem tam chtěl něco začít přepínat. Tak dobře. No, co máme za možnosti? Srbsko. Máme tady Srbsko, což mě zaujalo velice, protože to bych jako potřeboval. Srbsko teda. A teď se teda podíváme na tu USA, co tady vlastně teda máme. Pro nás to bude neuvěřitelně drahý cokoliv tady udělat. Já bych chtěl aspoň tohle stojit, že na to nemám. Tak, teď mám to Srbsko. A dám mu ještě tohle sto. Já potřebuji tisícovku, že? Toto je co? Aha, to nic, to je Afrika. Dobře, tak už nemám na nic vůbec. Tak udělám aspoň ještě jednu věc. Kteří jsou ti naši spojenci? To jsou oni, ne? Jo, to jsou oni. Tady tak, takhle. Tak na to už zase nemám, paráda. Ať jako z toho mají alespoň něco. Kde mám? Oni se mi ztratili, tady jsou. Ať z toho mají jako co nejvíc území. My když tak můžeme potom využívat. Tak, super. A už by se mi to nemělo sekat, což je paráda. No, už se mě to neseká, výborně. Už mám stabilních 20 FPS. Což není nic moc, ale alespoň něco. O, někdo chce do frakce. Kdože to chce do frakce? Egypt? Egypt, že? Proč ne, já ho klidně vemu. Dornier. Nějaké ruské letadílko. Takže máme nového spojence, Egypt. To jako není žádný moc velký spojenec, ale alespoň něco. A já mám ještě tohle, já bych to tady trošku potřeboval ubránit, jenže já nemám úplně čím v tuhle tu chvíli. Jasně, už mi to dováží. A teď teda bych měl rozmístit naše letectvo. Já to mám tady, takže. Já udělám první, ale udělám, ať přestanou lítat kamkoliv. To je potom zmatek a chaos. 800 vyšleme do Paříže. Potom se rozhodne, co se zbytkem. Tak, 800 je v Paříži. Sem. Máme dolet, máme, ale já to stejně přesunu sem radši. Já jako nemám nějak závratný nemám moc nějak závratnou letecké vojsko, dobré. Leteckou armádu, úplně nemám nějak závratně dobrou. Tak, paráda. Co tady mám dál? Mám tady tyhle, já to sloučím. A budu to rozdělovat, to bude totiž asi o dost lepší, když to sloučím. Počkej, proč to nesloučilo kompletně? Jo, už vím vlastně. Jo, dobrý, nic. Nic a... Tak na 200, když to udělám. Na 200, no, takhle nějak, proč ne? A teď to teda nějak začít rozesílat. A jo, vychází to přesně. Paráda. No, a teď to teda, jak říkám, nějak začít rozesílat tady.
Ale jak? Tohle se to teda přesunu sem určitě. Tady to bude složitý nějak to vymyslet, jako aby to fakt jako fungovalo dobře tak, jak má. Sem bych měl něco vyslat. Tady tak. Já doufám, že mám v zásobě nějaký proudový letadla, protože jestli ne, tak to bude veselý. Nad Dánsko něco vyšleme, ať nás nemůžou bombardovat. A nad Norsko taky něco vyšleme. To je moc malý přístav, vyšlu to sem. Tak, parádní. No a teď. Teď teda další věc. Jak to vypadá tady se stavbou věcí? Špatně. Tady tak. Musíme začít pořádně ve velkým vyrábět námořní bombardéry. Jinak tady se teda pracuje čím dál větším počtu tady na těchto lodích malých. Já si myslím, že pro nás nemá cenu vyrábět něco velkého, protože my jsme toho nebyli schopni vyrobit ve velkém počtu. Takže jako úplně ne, mě by se jmenilo, kam se mi to vyrábí. Jako sem, jo, to jich mám tak málo, no tak to je paráda, no. Co nadělám, no, co nadělám. A ještě tady tyhle ty bych mohl vyslat úplně kamkoliv jinam než sem, jako. Tady tak. Jak to prostě potřeba přesunout jinam teď. Výborně. A celé tady tohle loďstvo přesuneme sem, protože bude se bojovat tady hlavně. Tady dole nás to nějak nevzrušuje, bude se bojovat fakt jako především tady. A možná se budou pokoušet vylodit. Ale to doufám, že ne. Jasně. Jsou schopni se už teď ubránit nějak, já tady mám svoje vozidla, jak je to možné? Který to jsou vozidla? Oni nemají úkol, teď máte úkol vy ocasové. Co tady sakra dělají? O tu Indii bych ale taky nechtěl úplně přijít. Já si začnu konfiskovat našim loutkám jednotky, to tak vidím, protože jako by to asi chtělo. Tady ty vyšlu sem. A zkonfiskuju jednotky vlastně všem můžu klidně. Teda všem, kteří nemají moře, jo. Takže Polsko, Německo, Česko, Rakousko, Slovensko, Maďaři nebudou mít nic zatím, tady ti mají, no i když ti taky nemají moře. Tady ti taky nic nebudou, Albáncům to nechám, Turkům to nechám, Kurdům to nechám, tady těm to vemu. Ti ale nemají nic, takže paráda. Tady ti mají moře. Já jako nemám úplně na výběr, komu to budu brát už teď. No už nemám komu to sebrat, spíš takhle, tady už nikdo není jako ideální, komu bych to mohl ukrást. Tak, dobře. Kolik jsme tady z toho vytřískali divizí? To je docela důležitá otázka. 87 divizí, to není nic hroznýho, to je docela dobré. 87 divizí fakt není vůbec špatný. Teď to teda rozdělím nějak. Z toho ještě vyjdou tak jako jedna divize, jedna armáda, ne divize, ale armáda. Parádní. Dobře, takže. Teď uděláme jim novou tady tuhle tu věc. Najmeme nějaký nový generály. Tohle shodíme nahoru. To bude docela sranda to ještě rozdělovat teď. Tak a teď úplně jednoduše. Všechno to hodí teda tady tomuhle. Tady tenhle ten, tady ten ty polský divize především, ty půjdou do Indie. Tam bránit. Potom, tady máme tyhle ty. To jsou Němci, Rakušané a Chorvati. Tak ti to budou hlídat sem, protože to bude hodně důležité tady, tady ubránit prostě. Tak, to je mě normálně zabralo 84 divizí teď. 35, 29, 17. Akorát, výborně.
Paráda, takže tady tak. A potom tady máme tyhle sty. Ti půjdou sem. A ještě tady máme tyhle sty a ti půjdou sem. A to by nám mělo tak nějak na nějakou dobu jako postačit tohle sto. Ale uvidíme, protože tady nám vyhlašujou válku. Já úplně nevím, komu vyhlašujou tu válku. Jestli jako přímo fakt mě, anebo nějaké mé loutce. Jestli to vyhlašujou přímo mě, tak by to bylo lepší. Jo, ještě ty letadla stále rozděluju vlastně. Ještě ty letadla, furt musím ještě rozdělit. Takže. Tady počkám, až sem dorazí, jo, parádní, už jsou tu. Já těch letadel mám teď poměrně jako do zásoby, něco mám, aspoň tady tyhle ty střemhlavý bombardéry. Moc malý letiště, paráda jako. Takže můžu dávat trošku větších počtech. A jako já jsem se chtěl tady v té epizodě jenom chystat na tu válku, nic jinýho. Ale oni úplně mi to asi ti Italiáni fakt nedovolí, jo, bohužel. No, no. Ale s tím jako asi nic neudělám. Super. Nám to možná i vyjde normálně, jsem ani nečekal. Skoro nám to teda vyjde. Až za stolik toho zase nemám. Tak. Tady tyhle si teda ještě vyšlu tady do Paříže. I když nám nějaký jiný letiště než jenom tu Paříž, třeba tady. Taky pěkný letiště. No. Potom tady mám tyhle ty bombardéry, které můžou bez problémů likvidovat Anglii, čehož já hodlám využít. Potřebuji najít ale nějaký jiný letiště, kde odkud jako tady toto by bylo ideální. A už nemají, mají dolet. Mají dolet, tak to je parádní. Takže tady takhle. Ti asi ale budou ve velkým počtu sestřelování, to by nebylo úplně ideální, radši to hodím sem. A mám teda první část jako kdyby takhle hotovou, ale ještě tady mám zbývá druhá část, což je Itálie a spol. A to bych měl taky určitě vyřešit, takže asi jdem na to. Já to tady zase nebudu nějak moc zdržovat. Máme nějaký proudový letadla v záloze. Paráda. 2500 proudových letadel. Já bych řekl, že už teď jsou na tom hodně špatně. Protože toto je fakt jako obrovské číslo. Až tady mám vlastně proudové bombardéry. Ty taky hodlám využít určitě. Tady tak. Ještě nad Albánii hodíme 300. Já si myslím, že si ani neškrtnou. Protože to je fakt obrovský počet, jako. Tak, nad Německo tady něco hodím určitě. Potřebujeme to držet absolutně všude. Ještě někde, jo, ještě tady určitě. Nad moře musím určitě něco dát. Přesto nejede vlak. Vlezl jsem, myslím, 300, ne, tady jsem vlezl jenom 200, nevadí, no. Nevadí. Tady takhle. Tady bohužel mám malé letiště, to bych měl do budoucna spravit tohle. Tohle to bude celkem důležitý, jako. Tady ta oblast. A to spravím asi rovnou teď, já tady mám x tady těch továren. Který jako už ani moc... Ne, že bych to nepotřeboval. Ale tolik jich fakt jako nepotřebuju. Místo toho dám stavět jaderný reaktory. A letiště. Ty, kolik jsem jich měl v plánu postavit těch továren, sakra. No dobrý, už moc ne, hlavně infrastruktura se potřebuje opravit a další věci. Takže tohle to bude paráda, jako. Tohle to bude absolutní paráda. Nechám opravit tu infrastrukturu a budu se soustředit jako jenom na ty letiště takhle do začátku. Protože to jako bude hodně důležitý. Tak a odteď už mi nebudou přibývat továrny, dobře. No a teď teda ty letiště. Tady tak.
sem nemůžu vlastně, to už není moje území. Tak. A takhle mi to stačí bohatě, jo. Ona se zatím bude opravovat ta infrastruktura, do toho paráda jako. Opravdu paráda. No, a já teď budu pokračovat zabezpečování leteckého prostoru. Nad Itálií především teda. Těch střemlavých bombardérů mám trošku navíc, ale ne moc, jenom tak jako jenom trošku navíc, opravdu. Takže bohužel, no. Nemůžu si úplně dovolit ve velkém počtu to tady sázet. Tak tady je pro změnu zase malý letiště moc. Co tohle sto? Jo, sem se vlezou, paráda. Parádní. Tady takhle. A ještě se bude bojovat jako někde? Asi už doufám, že ne, jako. Takže už to nechám. Ale důležitou věc, kterou bych mohl udělat. Máme tady někde nějaký, co je toto za... No, toto třeba. Já nevím, jestli bude dolet, ale jestli jo, tak by to byla paráda. Mám tady totiž ještě tyhle ty bombardéry. Který se budou soustředit tady teda taky, tady na tohle sto, na Británii. A ty samý bombardéry, zase po 300 jich tam hodím, tak budou mít za cíl likvidovat lodě zde. A ještě bych potřeboval, aby tam lítali. Počkej, já ty bombardéry já vyšlu sem, oni mají určitě neuvěřitelný dolet. No, oni mají obrovský dolet. Jasně, přestávají mě zásobovat. Tak, přesunu je sem. A sem narvu proudové letadla, který to budou krýt tady tyhle ty operace. Oni mají docela dobrý dolet, takže paráda. Já si myslím, že nám to vyjde. Tak, na letectvo to teda tak máme nějak chráněný. Tady máme 1000. To je paráda. To taky využiju. Tam naházím ty... přímo určený proti lodím, tady tyhle ty bombardéry. Takhle. Já mám strach tady docela z vylodění, jako. Takže na to si budu dávat bacha. A ještě bych mohl hodit... nějaký ty letadla... tady na tohle to moře. A zbytek těch... to jsou jako, to je 6, no tak to je hovno. To nemá ani cenu. Tak, dobře. Teď už teda stačí jenom vyčkávat, co kdo udělá, kdo zaútočí první a kdo bude vyčkávat. Dáme tohle to, tady budeme taky pokračovat dále. A to samé tady. Tady doufám teda, že se nám to fakt nějak povede ubránit, protože jako nechci tady jako mít nějaký vylodění, to může být docela nepříjemný. Hlavně bych tady teda potřeboval postavit, aby se to mohli bombardovat námořně i zde. Což tuhle z tu chvíli úplně nejde. Jak to vypadá jinak? Tady už nám nechybí moc tady těch, což je paráda. Tady toho nám chybí furt strašný počet, bohužel. Co tady? Tady těch nám taky trošku chybí. Ale ona se na tom teď pracuje fakt ve velkých počtech, takže já si myslím, že bychom za chvilku mohli být úplně v pohodě. Nebo si já fakt jako, jenom si to myslím, jo, nevím to určitě, a tohle bychom si mohli pořídit. Radary bychom si mohli určitě pořídit, to by nám taky určitě hodně pomohlo. Co ty letiště, jak se na nich pracuje? Jo, už se nám na tom něco dělá teda, už se na tom jako... No, teď už mám 400, to je paráda. Jsem teda úplně nechtěl, spíš ty lodě bombardovat. Tak, super. A teď teda fakt stačí už jenom vyčkávat. Co vymyslí náš nepřítel v Itálii. Jako já bych měl v plánu asi když tak zaútočit i sám, jo? Což asi... už to začnu připravovat, ten útok. Ale teď se snažím připravit. Nebude ropa, to je víc jak jasný. Vlastně bude, já mám tady tuhle tu loutku, takže ropa bude, klid, klid. Ty logo vidím, že... hej, proč jako nechodí, jo? Tady tyhle mají být úplně někde jinde, ne? Tak náhodou, jako. Nebo nemají? Nebo kam jsem je poslal? Někam jsem je určitě poslal. Sem jsem je poslal, mám ten pocit. Tak počkat, to je jakýsi chaos tohle. Mě neposlouchají mé divize, to je teda co? A kde se to nachází? A kam to má jít?
To nikam jít nemá, to nemá žádný úkol, no asi ne, to tak vypadá jako. Tady ti asi teda fakt úkol nemají. Takže dobře, takže já to teda přesunu. Ale kam to přesunu? Jo, sem bych to mohl přesunout. Tady tak. A tady ti by měli vyrazit tam, dobrý, už tam frčíjou. I ty tanky tam frčíjou, paráda. Už to vypadá, že to bude fungovat teda, což já jsem teda nadšen opravdu. Že jsem se toho dočkal i nakonec. Tady ti už mířijou teda sem na obranu Indie. V té Indii to taky bude docela masakr. Si myslím. No a co jinak jako? Jinak zase je klid. Tak dobře no, tak aspoň že tak, aspoň že je chvilku klidu. Tady mi stoupá manpower, takže dobrý. Jinak mám dost už těch, jo, docela jo, ale já či ještě budu vyčkávat. Já si myslím, že mám i docela dost velký loďstvo jako. Kolik mám lodí? 124. No, jako šance tam je, když je budeme likvidovat těma námořníma bombardérama a takovýma věcma, tak si myslím, že šance tam normálně je. Posílíme naše loutky, přece jenom body na to mám, tak proč jim nepomoct? Teď mi to bude brutálně klesat tady tohle to. Ty po 10 mi to klesá, to mi asi úplně nevíde, ty body, no nevadí no. Jinak tady je to teda fakt jako dobře hlídaný, až bych řekl. Takže tady se nebojím a trošku změníme naši produkci. Čeho máme málo, čeho máme hodně. Jak jsme na tom? V pohodě, špatně. Docela průměr, bych řekl průměr. V pohodě. No dobře. Tady na tom se teď snažím fakt jako pracovat ve velkým na těch námořních, ale nějak mi to nevychází úplně. Ale myslím si, že můžu snížit počet tady tohle. Navýšit počet tady, snížit počet tanků, navýšit počet tady. Tady snížit počet takhle, tady tak a tady tak. Což jsme ušetřili pár továren a ty továrny teď můžu narvat sem a sem. Paráda. Já když jako potřebuji to vyrábět ve velkých počtech, jako fakt hodně velkých počtech, jinak jako nevím no, co budu dělat. Ono se to ještě bude zlepšovat ta produkce teď. Zefektivňovat. No a uvidíme, jak to vlastně dopadne. Jsem zrovna, jestli to tady vyhraju nebo prohraju, jako to mě taky docela zajímalo. Jako, už se tady rozprostřelo kompletně. A uvidíme, jak to dopadne. Tady ještě stále chodí u nějaký posily. Což je dobře, tak to má být. Tady ti hanci furt ještě přesouvají sem na obranu. I když tady už je to docela dobře bráněný, jako sice tady mají Britové stále přesilu, ale musíme brát ohled na to, že jsou tady řeky a džungle. Takže ta obrana bude poměrně jednoduchá, si myslím. Ale uvidíme, jo a tam bych mohl dát nějaký ty letadla právě, že? Na to jsem docela zapomněl. Jako nic velkýho. Jenom prostě pár letadílek. Protože teď jako potřebuju taky docela nutně. Tady dáme nějakou stovečku ještě. Tady těm třeba. Paráda. A ještě bych je mohl začít bombardovat i tady. A tady bohužel jako hned jak to bude, tak ztratím tohle. Což mě mrzí, protože se mě docela hodí tohle. Ale bohužel no, jako bohužel. Jinak co tady v Americe? Tady ti jsou teda s náma, ti asi budou teď produkovat divize v celkem velkým počtu. Toto, počkej, jak to tady teda vypadá? Aha, dobře, takže tady vládne ten Louisiana blok. OK, Ameriku teda ovládá Louisiana blok a my se teda tak nějak chystáme na tu další válku. Už tady máme docela dost letišť. Ale máme málo letadel zase, takže to taky není úplně ideální. Ale furt mi vyhlašují válku, ty vado. Furt, nedají si pokoj. Jen počkejte. Oni tady mají velký počty armád, jako. Maďaři už mají nějaký divize, což je paráda. Já právě potřebuji, aby měli co nejrychleji, co nejvíc divizí, jako.
Jinak to bude docela blbý. Já hlavně doufám, že budu vyhrávat letecky, protože letectvo je základ. Letectvo je základ, takže uvidíme. A super, začneme teď vylepšovat ty radary. Tady už asi nebudu, tady už nebudu zbytečně zvětšovat. To už máme dostatečně velký dle mého. A postavíme ty radary. Aha, my máme radary. Paráda. Tady by se mě hodil radar. Tady by se mě hodil radar. A jinak nemusím stavět nic, jak se na to tak dívám. Tak to je parádní. To je opravdu parádní, takže tady tak. A nechám, ať se opraví tady tyhle ty věci, co tady mám teď. To by jako bylo docela fajn, kdyby se opravilo. Takže teď počkám, se postavil ty radary alespoň. No a já se teda taky připravím vyhlášení války pro Británii. A budeme teda pokračovat. Tady už máme teda komplet asi tu doktrínu, to tak vypadá. Co tady? To už bych mohl dát. Lepší letadla by se nám hodili. Potřebujeme tu technologickou výhodu, potřebujeme. Co dál? Tady máme ještě docela místo. Výborně, nějaký námořní bombardéry tady jsou. Tady tak ještě. A ještě potom sem bych chtěl něco vyslat. Ale teď tohle to jako bude takhle prozatím stačit, takže tady bych potřeboval o dost víc těch námořních bombardérů, protože tady se mi budou vyloďovat. A nebo se mi budou vyloďovat sem, ale o tom se nepochybuju. Ale už je tady docela jako budu likvidovat těma letadlama, takže jako paráda. Tak, tady budu pokračovat v tomhle tom. Co tady, Rus taky vyčkává, Rusa potom do toho taky vemem co nejrychleji, hned jak to půjde tady do té války. Ty Ukrajinci už mají docela dost jako velkou armádu. Kolik mají? 11, aha, tak dobře, tak nemají velkou armádu, ale továr mají hodně. Poláci to taky hned obnovili, tu svoji sílu, oni mají 90 továren, já mám 115, no já taky jako nemám málo. Tady tělen s tím měli zapracovat na divizích, jenže ti nemají, ti mají nulový manpower zatím. Takže ti asi s těma divizima úplně moc nepohnou. To by nám furt mělo klesat, pokud vím. Jo, furt nám to klesa, tak aspoň za něco jsem to utratil. A já už to byl jenom 53 dní, takže v pohodě. Třeba oni mají jako obrovskou přesilu, se teď na to tak dívám. Že to nebude tak jednoduchý, asi nejspíše. Já se pokusím tady potom co nejrychleji zaútočit tudy a obklíčit je tady. A zničit... Jak se tady, to je Lucembursko, asi jo, že? A je to tu. Jsou s náma, doufám. Jo, dobrý, tak, a možná teď začne válka. Co se ještě uvidí. No, a já teda uvidí, já ještě udělám jednu věc. Tady do bezpečí Ruska schováme naše jaderné reaktory. A možná teď vypukne válka už. A máme prý nové továrny, absolutně nevím odkaď. Absolutně netuším odkaď, ale máme nové továrny, což se hodí. Uvažuju, do čeho je narvat. Asi tady do těchto teď potřebuji nejvíc prostě a jednoduše. No a... Vypadá to, že máme dalších skoro už 300 bombardérů, což je paráda. 300 proudových letadel, taky parádní. Tak, už máme 300 bombardérů, takže... Kam to dát? Oni mají jako obrovský dolet, takže já si to můžu dovolit dát v podstatě kamkoliv. Já to dám sem a budou bombardovat... Španělsko. Budou bombardovat Španělsko. Ještě bych se mohl dát ty proudové letadla taky. Třeba stačí jenom 200 jako podpora prostě. Protože já bych to tam rád vyhrál jako letecky. Kolik mám vůbec letadel já teď? To mě docela zajímalo. Na to se na schvál podívám. Máme 10 tisíc, 9 a čtvrt tisíce letadel a oni mají, no jenom Britové mají 16 tisíc až. A jo, potom tady máme x dalších. Italiáni jsou na tom letecky hodně špatně, se tak jako na to dívám. Jako samozřejmě máme ještě loutky, takže to nebude tak strašný. Takže aspoň, že tak. Co tady dál je? Jsem tady zahlídl, no ještě jich nemáme dost, bohužel. Jenom 172. Potřeba bych 300.
abych je mohl lípnout sem, no možná už tady jsou. Ne, jich málo. Potřebuji 300 a dát je sem. Aby likvidovali i tady tuhle tu část moře. A potom se teda uvidí, kam a jak dál. Ještě sem bych je potřeboval dát, jako abych, jako ty je teď nouze o tady tyhle ty bombardéry námořní. Těch bych teď jako potřeboval fakt hodně. Tady vidím, že už nám za chvilku nebudou chybět obrněná vozidla, což je paráda. Jako čekali jsme na to dlouho, ale už asi budeme mít perfektně zásobovanou armádu a taky jsme dostali docela přes držku, jako chybí nám hrozně moc divizí nám chybí. Němci to tady jistijou s Chorvatama, to vylodění, když tak. Takže já si myslím, že ta šance je docela velká, jestli nám to povede. Můj brilantní plán, že se mi povede. 80, 254, tady toho za chvilku budeme mít dost konečně. 268 máme teď, to bude tak ještě 5 dní a jsme tam. Takže paráda. Je to potřeba právě ještě do Saudské Arábie, abych to mohl bombardovat tady tohle, to je důležité místo. What? A to není moje už, co? Asi. No, to je moje! Ha! Jako právě jsem získal obrovitánskou loutku. What the f? A má tohle, a vytvořila to teda asi Albánie, když je hlavní město Tirana. Ty vole, to je obří. Toto je sakra obří. Nesebrali mi doufám nějaký ty. Mám pocit, že mi ukradli ty jednotky nějakýma, ale asi ne. Že tady nikde nevidím Chorvat, tady byli Chorvati. Oni mi ukradli, hajzlíci. Sakra, vy jste mi je fakt sebrali. Svině. No, nechám je bejt. Ať si to užijou. Když už mají tady ten společný národ Srbů, Chorvatů, Slovinců, Bosňanů, Řeků a Bulharů. A ještě jsem určitě někoho zapomněl. Tak jako toto je ale obří teď. A já jim ty jednotky musím nechat, že jo? Protože oni se budou muset bránit proti útočícím Taliánům. Nukleární bomba, paráda. Dáme to takhle. Takhle. Teď se teda nadále ještě vyčkává, jako jsem zvědavý, jak dlouho se ještě bude vyčkávat. A už se tady začínají tvořit divize, už naši spojenci jako začínají tvořit ve velkém divize, jak teď vůbec neválčím, takže oni nemusí investovat do dalších blbostí. Tak to vypadá nadějně, že časem budou dokonce i něco vytvořijou. Kde se tady vzali tady ti Španělé? Přes co sem přišli? No tudy přijít nemohli. Mhm, výborně. Tudy taky přijít nemohli, museli přijít odsaď snad. Odsaď přijít mohli, ale odsaď přijít nemohli. Oni tady ještě válčí s tím Japonskem vlastně. A tady ti válčí s někým? Doufám, že válčí s Britama, neválčí, už škoda. Nevadí. No a my teď ale, jak jsem říkal, tak já tuhle epizodku ještě strávím fakt jako vyčkáváním. Protože nemám potřebu se jako v tuto chvíli někam hnát. Nemuselo by to dopadnout dobře. Zatím budu krásně šetřit své letadýlka, sakra, jsem se zapl den a noc, to zbytečně bere FPSka. 400, paráda. Takže posílíme to tady. Posílíme obranu. Super. Takže moře kolem nás už je jako letecky alespoň lehce chráněno, i když to je jako málo strašně tohle. Proč to je přetížený tady? Teď se z ní to čachruje s letadlama nějaká loutka. Teď jenom vymýšlím, koho do té války pošlu. Určitě Poláky, Čechy. Nevím, uvidíme ještě. Co tady? Tady budu pracovat dál na tom, ať nám potom nechybí ropa zbytečně. Tady zbytečně ve velkým počtu dovážím tohle, co jsem se tak teď všiml. A to no, tak a už si seženu rovnou od někoho jiného, od koho budu dovážit kaučuk. Kaučuk vlastně nepotřebuju, tak tady tohle z toho. Louisiana, Jugoslávci, nazdar. Ale já jim to nechci brát kompletně, to by byla blbost. Tak tady takhle si jim to vemu, ať si jako ještě můžou vyrábět, že jo. Proč tolik, já tím to nechci brát všechno právě, že?
ten na nic tady tohle ten způsob. Nebudu, no tak jim to vemu, všechno mají smůlu. A tady bych taky chtěl dovážet od našich loutek, výborně, Indie. Čá, to je britská Indie, to není naše Indie, tak tady tohle to. Tady ty zahodím. A dovezu to od nás. Tak, paráda, ještě tohle bych nemusel dovážet takým velkým počtu. To dovezu od Turku. Tak, parádní. Teď by se mě měla trošku zrychlit stavba, ano, zrychlila se mi parádně, absolutně. Takže teď už stavím ve velkým. Já si myslím, že teď Jugoslávie začne v obrovském počtu produkovat divize, oni mají, no, i když oni ten manpower nemají moc velký, ale je to velká říše určitě, ta Jugoslávie. Takže jsem zvědavej, teda co z toho vymyslí, jo. Tady mají taky takový radar, docela dobrý, se na to dívám na ty radary, že tady je docela dost radarů, jako Němci si postavili, a toto je nový ty německý radary, myslím, že. Ty tady myslím, že nebyly. Počkej, kde to uvidím, ty jejich radary? Sakra, kde je ta mapa s těma radarama? No, to je jedno, já to teď nebudu řešit. Nechám to běžet ještě nějakou dobu. Aj. Oni chcou dobít jako, oni to chcou dobít jako hodně. Italiáni. Ojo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 j
Já si myslím, že ultranacionalisté nebudou mít žádnou šanci. Ale uvidíme. Nikdo neví, možná budou mít. Zatím to vypadá s nima docela... Oni postupují ultranacionalisté, aha. Že by konec pro tady tu alianci. Jsem na to zvědavý, jak to on se dopadne. Co dál? Tady úplně nic. Když jsme k tomu začali produkovat i kaučuk, tak by to byla paráda k té ropě. Tak, zase zkontrolujeme počet letadel. 300, paráda. Tady už máme, tady taky máme 300, výborně. Takže začneme bombardovat další místa proudovýma letadlama. I domy, všechno, města, všechno. A zlepšíme teda ochranu. V našich pobřežích, protože to se jako bude hodit. Sakra se mnou udělal dobře. Takhle, takhle. Počkej, co, what the fuck? Jo, aha. Takže. Takhle. Takhle. Tak. Výborný. A ti to budou hlídkovat, kde by to mohli hlídkovat? Tady to je důležitější, jako tady když to udržíme tohle, tak tady tudy půjde nejvíce vylodění, takže tady to fakt jako potřebujeme držet. A jen tak dál, jako jen tak dál, zatím krásně zvětšujeme naše letectvo. Si myslím, že takhle rychle to nezvětšuje nikdo. Kolik mají továren? Já mám teda 115, nebo nějak tak. 120 skoro už, parádní. Takže 120, no my se na tom tak nějak stejně, nebo já jsem na tom líp o něco. Oni mají těch 17 000 letadel, to je v prdeli, já mám kolik? To jsou Poláci, já mám 10 000 ven, tak to je taky docela dobrý. To se dá, to se dá. To není špatnýho, no. Já si myslím, že bych to tady mohl ukončit. Tady tu epizodu jsme se teda spíš jenom připravovali na tu válku. Někam jsme neválčili. A v příští epizodě bychom teda měli udeřit jako první, uvidíme jak to půjde. Jako já to, ty oni mají obří armádu už teď. Takže já to budu muset vést hodně strategicky, aby se mi to nějak jako neposralo. No, uvidíme, jak to půjde. Asi do toho zatáhnu Německo. Rychle se tady probojuju tady tudy. Uvidíme. Uvidíme prostě. Takže tak. No a já se vám za sledování, protože like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.